Zdár! Dneska je tak pěkně u nás, 7 stupňů a nesněžilo zatím. A mě napadlo, že si zahrajeme Grey. Jo, takže minule jsme skončili tady v lese s tímhletím papírkem, kde se mluvilo o nějaké slečně. Radši nechci vidět, co se s ní dělo. A teď bude problém odejít ven, protože tady číhá někde okolo ten čokl. A vůbec, ještě jsme měli sehnat asi nějaký kus těla. Pejsánku. Pes debilní. Jestli to je pes, ovšem, to je spíš něco zmutovaného, ale naprosto v pořádku. Jak vidíte, máme krizi s hápečkama. Jo, napadlo mě, že si to zahraju odznova, nebo jako prostě nějaký kus. A budu si šetřit lékárničky a tak podobně, budu saveovat, loadovat a tady ty sračky. Ale upřímně se mi do toho opravdu moc nechce. Já nevím, co mám dělat. Třeba zjistit, kam on vyběhne. Oh, prdele! Zolek! Cípni! Cípl. Tohle nevidím na quick save, radši si to uložím klasickou formou a pak když tak naloudujeme to z minula, protože mám strach, že jich tady je víc a to už budu jako okamžitě mrtvá. Aha, jasně. Ah, pryč. Myslím, že jsme v prdeli. Jsme jednoznačně v hajzlu. Something is blocking the door from the other side. I must get inside. Jak to? Wow. Wow. Potřebuju lékárničku. Co to je? Uf. Lékárničku, prosím. Cokoliv. Yes, máme hnátu. Dobře, vnesli jsme hlavu. Máme už všechno vlastně. Co teď? Dobře, asi se někam přemístíme. Doufám, že ne tam, co je ten obrázek. To opravdu nechci. Pomsta byla sladká jenom do té doby, než... Jakoby, než jsem zacítil chuť nějakého prostě prohnití v puse a se to když tak pokusím přeložit do videa, protože já jsem teď tak vystresovaná, že se mě nic smysluplného nedostanete. Co to je? Cože? Ale máme hapečka. Co? Co? Jdi do prdele! Dítě! Ale tady další. Tomáš, hovado. Kolik jich tady je? Hej! Dobře, dá se to nějak naloudovat nebo něco? Dobrý. OK, takže dáme si quick save. Jo, tímhle, dobře. Teď se tady musíme dostat, ale kam? Kam? Řekněte mi kam. Sem? No dobře, tam asi ne. Zdechni! Ty jeden mrňavej. Dobrý. Ne? Tak, odpal. Odjeď. Dobře, tady ty sex... Z nás chcou udělat prostě sekanou. To prdele. Já nevím, co mám dělat. Dostat se k těm postavám? To je jakási forma asi boss fightu nebo něco takového. Já jsem úplně, ale úplně mimo. Zatím mám teda štěstí začátečníka a... A za žádný z tady těch sekáčků mě zatím... Au. Tak teď už opravdu, ale málem jo.
Uhni sekáčku. Já jsem se to zasekl. Táhej. Dobrý. Dobře. Pořád. Já doufám, že jsme neměli jako padat dolů, já nevím. Tady je něco... Co je tady toto? Já tam chci jít. Počkej. Co je toto za hudbu? To si taky strč. Žiletky nám tady lítají, ty vole. Au. Řekni mi něco! Co tu mám dělat? Co já tu mám krucinál dělat? Hovado malé, kde je? Tady. Co to je? To jsme umřeli? Jep, to jsme umřeli. Dobrý. Proč tak zmatkuju? Může mi to někdo vysvětlit? Co máme tady dělat? Takový nápověda žádná, jo? Takže... Nikam tady asi se moc jako... Ježišmarja, nedostaneme. Počkej, já se musím přehodit zbraní. Pojď, malej. Pojď. Plně vedle. Cípni. Já ho vidím. A! Stejně jsem se ho lekla, stejně jsem ho nezabil. No tam pá, táhni dolů někam. Ach jo. Tu máš, parchante. Já opravdu jako netuším, co mám dělat. Au. Tam sekáček. Já bych ráda skočila tam jako, ale... No, evidentně to nejde. No, tu máš, prosím tě. Nebo jestli se máme vypořádat s určitým množstvím otvor, než se dostaneme ven, nebo já nevím. Tu máš. No už, já už zase nemám HPčka, takže... Krucinál. Pojď. Kam šlo? Jo, on to. Ty hovado. Dobře. Já prostě nevím, co máme dělat. Tomáš hovado. Už na to mám zastřelit. Počkej, já nemám... Já nevím, jestli to mám zastřelit. Prostě to zkusíme. Jo, asi jo. Neskákej tady, krucinál. Dobře, tak si to naloudujeme a zkusíme sestřelit ty dvě potvory velké, co tam sedí. A... Tak moment. Dáme si určitě toto. Pojď ty první. Neseš. No pojď, Tomáš. Tak, zkusíme jít sem. Au. Počkáme si na něj. Tam spadlo díry, nebo? Šikovný. Jo, mám pocit, že spadlo díry, ale tamhle je další hovado. Nějak jako stojí a nehýbe se. Dobře, takže toho využijeme a... Jdem to zkusit zastřelit. Nevím, jestli nám to pomůže, jo? Fajn, toto je mrtvé. Tam ten malý brďola se furt nehýbe. Až se hýbe. Krocina. Ještě ho tak trefit, že jo? Moje nervy. Moje nervíčky. Moje... Já ho prostě netrefím. Jsi ze mě až srandu. Táhni. Pan řezanec. Sem. Je po mně něco? Jde. Dobře. Pojď. Ne, ono to nemusí skákat, dobře. To je na tom podobně jako já, hele. Ano, ptáčku. Všiml jsi z mého skillu, viď?
Pojď. To máš. Ho to prostě nezabilo. Hej, krucifa... Dobře. Soustředíme se. Jo, teď se... No, teď... Já umřu tady, já tady umřu. Ne, prostě já to nezabiju. Ne, já to nezabiju. Já na to kašlu, ty vole, znova. Ach, bože. Tak pojď, ty prťavý, kde jsi? Někde. Dobrý? Je. Tamhle běží. To máš? Au, ty vole. Teď nemáme bugle děťátko, takže je to špatné. Přebíj si, dělej. Dobrý. Tu máš. Vidím to na quick save. A ještě jeden. Au. Oh fuck. Pojď, děťátko. Táhni. Kde je další parchant? Já to takhle prostě nedám, ale... Ty vole. Tam je, už jde. On se ale noří s tama, tak... Že bych první zabila tu ženskou? Ono jako nějak chcíplo to děcko. Ty vole! A to se rozpadlo, nebo... Ne, nerozpadlo se. Tu máš. A zase se netrefím prostě takhle. Se na to vy... No, tak teď je mrtvé, no. A zase moc nepomohli, viď? Že mám jenom proxnu? Ale já tohle jako... Nemám to jak dát prostě. Jo. Fajn, tak prvně zkusíme jít... Tamhle. S kama se berou ty děti. Ošklivé. Nebo prostě druhé vlastně, jasně. Cípni! Au. Ne. Tady. Jsem se netrefila. Teď jsem se trefila. Teď nemůžu jít. Hned je tu další, ty vole. Teď spadlo dolů někam. A táhni! Zase propadlo? No, proč ne? Hej! Pojď. Tu máš. Já už prostě nemám ale zbraně jako na dálku, takže... No to nemám jak dát. To je prostě nereálné. O, žvrtačka je mi tady jaksi na nic. O, tímhle tam ale nedošáhnu na ně, že jo? To prostě nejde dát takhle. Tam neskočím, že jo? To máš. Ne. Není tu nějaká jiná cesta, že by tu vedla? Prostě nejde tady, fakt tady nejde přeskočit. Že by se to nějak obešlo nebo něco, nebo že bych mohla jít výš. A vyřídit si to s ním a namílí, prostě nemůžu. No nic, myslím, že se zhodneme na tom, že je to momentálně nedatelné, aspoň teda, tož prostě nemám náboje a ani životy pořádně. Fajn, zase tak rychle se nevzdám, co jsem, koukla jsem se na video, protože tohle jsou prostě hrozný nervy. Proč jsem se pustila do téhle hry, můžete mi to někdo říct? A naším kolem je rozflákat tyhle ty krabice, protože v nich je emote, takže jak si počítali s tím, že se tu
objeví neschopný parchant jako já, který nebude mít munici. Takže... blbě. Dobře, můžeme to znova naloudovat. Ačkej, tohle byla chyba, že? Naloudujem si to jinak. Naloudujem si to takhle přes toto. No, chtěla jsem říct, že zkrátka máme fakt odstřelit ty tři, jak jsem si myslela a... Uff, dál teda nevím. Ale hlavně si vezmeme emou a kdy... Je... Tady je prchant. Dobře, ten se nějak jako rozpadnul. Dřív než se misá. Přebíj se, dělej. Dobrý. Klidníme se, savneme si to. Ne, ne, nezazuj mě, díky. Tu máš hajzle. Idiot. Kde je? Tady. Jo, tady má zase netrefím, jo, dobrý. Safe, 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 safe. Klid, klid. Dohrál z Dark Souls. To hledáš taky. A ještě tě čeká Black Hole někdy. What the fuck? Proč hraju tyhle hry? Může mi to někdo říct? Uf, dobrý. Počkej! Parchante. Hned to bude. Ještě si vezmu další. Jdi do prdele, vole. Dělej, dělej. Nice. Kurva, kolik jich je? Co? Mě zabili. Kolik je těch parchantů, krucinál? Dobře, a ještě jednou, jo? Dobrý. Tohle musíme dát. Víte, že já se opravdu nechci řadit k těm, kteří nejsou schopni dotočit sérii načatou, takže se budeme snažit. A budeme se trápit a budeme tu krucinál hodně dlouho dělej, pojď sem. Moment. Tak, vezmu si munici. Další munici. Ty hajzle malý. Munici. Ještě nějaký hajzl. Kde je? Tady. Vidím tě. Dobře, ten tam nějak spáchal sebevraždu nebo co? Pojď. Tu máš hajzle. Krucinál. Ty vole, foj. Nech mě malej. Kde je? Tady. Tu máš. Přebíjej. Kašlem na vás. Přebíjej, přebíjej. Dobrý. Do prdele. Já to nepřežiju zase. Já to nepřežiju. Ne, ne! Proč mě zabijou? Proč? Takhle to dopadá, když se někdo jako já snaží jet hororové hry. Někdo, kdo nemá postřeh, nemá nervy a je hrozný nervák. Cípni! Hej, hovado! No a už máme jako půlku dole prostě, to není možné. Říkám, nejhorším použiju videozáznam a někde si seženu save. Protože tohle je asi to nejtěžší, co tady v téhle hře je a se za to hrozně omlouvám a je mi to hrozně blbý, ale opravdu nejsem člověk, který je schopný něco takového dávat. Pojď spáchaj sebevraždu, hajzle. Pojď. Opravdu... nejde ti to, co? Opravdu... No, to je dobrý. Opravdu se těším na amnéziu Machine for Pigs, protože... To bude jiný kafičko. Do prdele, už jsi se mě dostal. Uf, tak se zase někam rozpad, ty. Tomáš, hovado.
Já to prostě nepřežiju tady. Já potřebuju heal. A heal jaksi nemáme. Chceme, já ti dám vrtačkou. Chceš vrtačkou? Dobře, vrtačkou to asi nepůjde, co? Ne, stejně nám ubralo. Vidím tě, vidím tě. Mohli to dát krucinál i lékárničky. Měli, no, že ten se rozplácnul. Tu máš. Co zase netrefím? Pojď. Dobře. Pojď. Kde pak je miminko? Miminko. Panenka, nebo co to je za hovado? Ne, tohle nebyl dobrý pokus. Když už jsme tu, tak si vezmeme munici navíc. To máš hovado. Hovado skurvené. Já už si nebudu dávat bacha na pozu. Ne. Tohle je strašná hovadina. To je taková sračka, tahle ta hra. Opravdu ji nemám ráda. To ten Cry of Fear byl lepší teda. A tak to už to nedáme, že jo. Kde je? Máš. Ne. Jsem mrtvá. Ještě to pětkrát zkusím a budu to muset udělat nějak jinak, protože takhle to nepůjde. Tak. Kde je první parchant? Tady. Proč se mi přestal nahrávat obraz na mobilu? Může mi to někdo říct? Někdo si nepřeje, aby jsme natáčeli dneska asi. I ta hra si to nepřeje, takže moment. Co to je? Ty děcka chodí snad už furt, jako. Jsem to nějak dobagovala, nebo co? Nebo to tak má chodit? A já měla doteď štěstí, že chodilo jedno občas. Se rodí hajzlové malý. Někam do hajzlu dozadu. Ano, ptáčku. Zase spadlo, ty. No, tam zůstane. No, tam tak spadlo, dobře.